Tady drží kasu Valen. Až Valen je na své peníze poněkud opatrný. Poněkud. Kdyby vynášeli hovna z hořícího prasete. Prosili jsme se ho, aby na nás sázel svoji duši. Neprosili. Tak já se ti omlouvám za to házení kamenu na hlavu, Kolmene. Zvlášť, když to tvůj mozek tak trvale poznamenal. Omlouvám se ti, že jsem ti naplival do obličeje. A omlouvám se ti, že jsem ti stál na hlavě. Na duši otce Velše. Že mě nenecháte padnout. Víte, že ne. Tak dobře. Ale za žádnou cenu tomu hajzlovi nekoupím ani pivo. Říkám vám to jen tak, otče Velše.